Já vás zdravím, dámy a pánové, u dalšího videa. V tomto videu bych vám chtěl ukázat, že stejně jako u kurzu HTML CSS, i tady u kurzu JavaScriptu si můžete stáhnout učebnici. Ta učebnice vypadá tímhletím způsobem. Vždycky v té učebnici máte názvy těch jednotlivých videí, pod tím vždycky máte odkaz na konkrétní videa a tyhle ty videa, pokud obsahují něco ještě dalšího, jako je třeba tady první video obsahuje PowerPointovou prezentaci, kde představuju JavaScript, tak si můžete stáhnout dokonce i tu prezentaci, potom tadyhle dál už vidíte konkrétní kódy, které se vlastně v těch videích konkrétně používají. Doporučuju tu učebnici používat tak, že si nejdřív společně s videem ten kód napíšete, protože JavaScript jako jakýkoliv jiný programovací jazyk se prostě naučíte pouze tak, že budete psát, nějak jinak to prostě nejde. Takže doporučuju, nekopírujte to z tadyhle učebnice hned na první dobrou, napište si to, ať se vám to prostě dostane pořádně pod kůži, ale potom, když třeba tam budete mít nějakou chybku anebo budete popřípadě hledat jenom nějakou část kódu, tak abyste nemuseli překlikávat videa a tady v učebnici to velice rychle a pohodlně najdete. Takže k tomu ta učebnice slouží, je to vlastně podpůrný prostředek ke učení se JavaScriptu, ale spíše až po těch videích nebo k videím. Ano, není to místo videí. Takže doporučuji vždycky opravdu sklínout videa a s tím, společně s tím pracovat s učebnicí. Takže tady vlastně tu učebnici budete mít k dispozici. Teď otázka, jak se k ní dostanete. Dostanete se k ní tady na tom odkazu. Stačí jenom do prohlížeče napsat bit.ly/JavaScript učebnice. Pozor, musíte dodržovat velká a malá písmena. To má, pokud já si to takhle skopíruju, zadám to, jo, tak se prostě dostanete na tu danou učebnici. Tady si tu učebnici můžete stáhnout, to znamená dáte jenom file, download, popřípadě pokud to máte česky, tak to bude soubor, stáhnout a tady si můžete stáhnout různý typy souborů. Doporučuji Microsoft Word, pokud máte, protože tam si aspoň můžete ty věci měnit, přepisovat, popřípadě PDF-ko, ale ve většině PDF-ek to přepisovat nejde, takže doporučuji Microsoft Word. A nebo ještě jedna věc, popřípadě pokud jste obeznámeni s tím, jak funguje Google účet, tak tady se můžete přihlásit sign in svým Google účtem, to znamená něco, co končí zavináč gmail.com a ono se vám to objeví na vašem Google disku, tahle ta učebnice, tam si jenom vytvoříte pravým tlačítkem, když na to kliknete, tak si vytvoříte kopii a v té kopii si už můžete upravovat naprosto, co chcete. Protože tohle to je vlastně děláno pod právy pouze čtenáře, protože když se tady pokusím něco smazat, tak to prostě nejde. Jo, což dává smysl, abyste si tu učebnici náhodou, nebo abyste ji tady nesmazali na tom oficiálním odkaze, takže si ji takhle vlastně můžete dát na svůj Google disk, stačí se jenom tadyhle přihlásit, a když potom pojete na disk.google.com, tak se tam vlastně tenhle soubor objeví ve sdíleno se mnou a potom si stačí vlastně vytvořit kopii a ta kopie už bude naprosto editovatelná, to znamená, je to úplně stejné jako u učebnice na kurz HTML a CSS. Takže doporučuji učebnici používat. Je tady k tomu, aby vám to pomohlo, abyste se JavaScript co možná nejlíp naučili a potom si třeba v této oblasti programování dokázali najít i práci. Tak jo, a já se na vás budu těšit u dalšího videa.